Pořádnou porci hokejových zápasů si začali vychutnávat fanoušci HC Strakonice. Vedle krajské soutěže mužů se mohou těšit například i na prvoligové boje juniorského týmu. První mužstvo strakonického hokejového klubu si na začátku krajské ligy vedlo se střídavými úspěchy. V premiérovém utkání na ledě Soběslavy sice přinejmenším polovinu zápasu mělo více ze hry, ale neproměňovalo ani vyložené šance a nakonec si do Strakonic odvezlo poněkud nečekanou porážku 2-5. Úplně jiný průběh pak měla domácí premiéra s Hlubokou, která se hrála poslední zářijovou sobotu a z ní jsou naše záběry. Navzdory lákadlům právě probíhající Václavské pouti strakoničtí fandové návštěvy zimního stadionu určitě nelitovali. Vždyť v hostující brance skončilo hned 7 puků, zatímco Roman Špiller inkasoval pouze jedinkrát. No tak je to paráda, že se nám to povedlo vlastně první zápas doma. Dali jsme hodně branek, snažili jsme se hrát prostě dopředu, diváky jsme pobavili a potom to je. Po utkání s Hlubokou konečný výsledek potěšil i trenéra Stanislava Kašpara. Ten ale současně připomněl, že sezóna je teprve na začátku a že Strakonice v jejím průběhu čekají těžcí soupeři. Navíc strakonický tým letos výrazně omladil. Někteří zkušenější hráči odešli nebo s hokejem skončili a nahradili je většinou mladíci. Máme cíle samozřejmě nejvyšší, ale bohužel je tady generační obměna a my pracujeme s mladýma klukama, takže musíme počítat s tím, že to třeba nebude krásný na pohled, ale bude to obojovaný udržení utkání tak, aby jsme třeba vyhráli. No. Nesnadná sezóna čeká i strakonické juniory, kteří po jarním historickém postupu nyní už poměřují síly s prvoligovými soupeři. Mladíci HC Strakonice na úvod druhé nejvyšší české soutěže v této věkové kategorii nejprve doma podlehli Žďáru nad Sázavou 2-4 a Hradci Králové Vysoko 2-8. Pro těsnou porážku v poměru 2-0 si jeho Češi přijeli také do Kolína a vítězství se dočkali až v dalším domácím utkání. Mělník totiž deklasovali 11-1. Nebyl to jeden z těch silnějších soupeřů, ale v tom začátku hodně rozhodlo to, že nás podržel gólman. Tím jsme se uklidnili a vlastně pak jsme dali dva rychlý góly a dostali jsme se do vedení a už se tak nějak zlomili. No. Hlavním cílem juniorů HC Strakonice bude udržet první ligu i pro další sezónu. I když je konkurence silná, chuť strakonických mladíků poprat se o co nejlepší výsledek může mít ještě větší váhu. Záleží mi na tom hodně, protože ještě příští rok bych chtěl hrát, tak doufám, že aspoň ten rok ještě tam budem, že nespadnem. Musí být tým hlavně. Když je skvělý tým, tak jde to samo.